Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude něco opravdu zajímavého, něco, co se tady na kanále docela dlouhou dobu neobjevilo. Naposledy myslím s E75 TSkem někdy třeba půl, tři čtvrtě roku zpátky. A v tady tom videu se podíváme na dvě Rasseinii bitvy, to znamená dvě bitvy, kde jsem dal 7 kilů. A vtipný je, že se tyhle ty dvě bitvy staly v časovém rozmezí asi jednoho týdne. Byly zahraný na streamu, membři, kterým se tu hodně líbí, tak mají tak tady to video, respektive highlight ze streamu, už mohli vidět zhruba před týdnem. Ale tím, že se povedla ještě ta druhá, já jsem původně vůbec tohleto video vydávat nechtěl, tady s tím centem, protože uvidíte proč, já se k tomu ještě dostanu. Ale povedla se ta druhá Rasseinii a řekl jsem si, že mít video se dvěma Rasseiniiema je docela cool. Takže jak říkám, některý z vás jste už mohli vidět na streamu a opravdu doporučuji skouknout tady tohleto video, bude to myslím docela hodně cool. Já jenom, ještě než začneme, tak bych sem chtěl jenom rychle poděkovat členům tady toho kanálu, protože vás tady pořád víc a víc. Já si hrozně vážím vaší podpory, děkuju taky, že jste hitli 6600 subů tady na YouTube. A dneska jsme taky hitli 1000 followers na Instagramu, kam rozhodně dejte follow. Brzo tam budu dělat soutěž o Touch Gear, takže rozhodně dejte follow. A taky joiněte náš komunitní Discord, na který vám vyjede odkaz tady nade mnou a ať nepřijdete o nic zajímavého. Tak jo, jdeme na to. Tahle ta bitva, prvně s Centiákem 7.1, který mi byl requestnut, myslím, za membra, myslím si, že za membra. Pavel, jestli koukáš, Pavle, tak zdravíčko, děkuji moc. Tak i platič a měl nějak, myslím si, že 5 tanků mi mohl vybrat. No a vybral právě 9. centa, což je mimochodem nejoblíbenější tank Petera Masaryka, koho taky zdravím. No a já jsem zrovna hrál Tunku s Vencou, který má shodou náhod taky 7. centa v garáži, takže jsme pikli prostě double centy a jdeme to sekat na námořní hranici. Zdá se mi to, nebo ten zvuk toho replaye zní nějak úplně zajímavě, to je jedno. Najeli jsme tady klasicky na pozičku a samozřejmě já na cento vozím hashový dělo. Prosím vás, pokud si děláte britský metka, prostě, jako, britský metka se všema. By the way, tady tohleto kamo na tom centovi je strašně cool a, pardon, tohleto je na screenshot normálně. Tohleto je na screenshot. Taková scenérka. Ty heže jsou prostě neskutečný svinstvo, podívejte se, co jsme udělali s tím VKčkem. Pokud si děláte britský metka, centa a hešfávo, prosím vás, vozte tam ty hešový děla. Ty tanky jsou od těch hešů dělaný a vozit tam to dělo s hítama je naprosto nesmysl. Pokud koukáte na streamy a případně jste viděli třeba videjko právě se hešfávem, který vyšlo pár týdnů zpátky, rozhodně doporučuji kouknout, když tak vyjede karta, jestli nezapomenu. Tak uvidíte, proč se ty heše vyplatí vozit, tahle bitva toho taky bude důkazem. No, sesekali jsme tady toho bulldoga nahoře úplně strašně, já jsem tady doufal, že na ně budu moc, bohužel jsem na ně nemohl. No a my jsme se teda teďka rozhodli, nebo já jsem se rozhodl, že ho dohantím. Teďka s Vencou máme v plánu je flanknout vlastně přes jejich jedničkovou bejsku na záda, protože oni mají celý, vlastně všechny ty heaviny tady, což je naprosto dream situace, protože máte heše mají 440 alfu, takže pleskat cokoliv do zád je strašně snadný. Tak, objevil se tady Isuna před náma, já jsem jí dal hešem 470 a ten cent tam být dlouho, on být bez adra 8,7 sekund, což je opravdu hodně dlouho, Vence dává ránu, taky prostě na soustřel jsme mu dali skoro litr. Mám první kill a ten bulldog tady je docela nesmyslný, nevím proč to dělá, prostě tady píknul, takže jsem se tady vyžral i druhý kill. No, vidíte, že v podstatě takhle na pár rán už mám 1800, Vence tady nestrácel čas těma killama, takže už tady hashuje ty německý heaviny dozad, takže úplně ideální. No a ten King Tiger to teďka nebude mít vůbec dobrý. Dávám si ránu, padá mi penerol, probím ho na upper plate. No a už mám svůj třetí kill. A v tuhle tu chvíli já jsem si začal říkat, Veku mám na ránu hashem, pokud si rolnu si ho. Vence, myslím, tady na Discordu říkal, já ti tu Veku nechám. A tady jsem si říkal, no tak to je ryb, prostě wafle nabitá, zabije tu padinu.
No, bounce, no, prosím, pěkně. Takže já najednou mám za 2,5 minuty hry, najednou mám Redliho a Vence teďka říkal, já ti ho nastřelím, půjde to tam. Bounce lahota 34, Vence mi ho nastřeluje, já si ho dopínám, v tuhle tu chvíli mám půlovku a to mám jenom 3000 damage, no a ta M103 tady je ještě plná. Takže a tady teďka já to už se zahraju na jistotku, přece neraz je něco, co fakt nemám každý den. A nevidí se to každý den, takže já jsem se tady počkal, nestřílel jsem. Vence říkal, zařídíme, pohodička, krásně to vyšlo. Ještě jsem stihl právě vystřelit, právě zavčasu. Skoro jsem to nestihl, ale stihl, takže Rasejne jí za 3000 damage. Ale je to Rasejne, taková srandovní meme bitvička. Která by vás mohla třeba pobavit. Bylo to M-ko, protože jsem měl hodně expů, centiák není moc hraný tank, takže nároky na M-ko tam nejsou nějak úplně šíleně vysoký. Bylo tam M-ko, byl tam válečník, Rasejnaj, zásadňák, který jsem měl v podstatě já. A co je úplně nejvtipnější, já mám sedmičkovýho Reapera. Já mám prostě sedmičkovýho Reapera, což znamená, to se taky nevidí moc často. To znamená, že Reapera dostanete, když zničíte minimálně 3 vozidla, ale jakoby ranama po sobě. Takže já jsem v podstatě mých posledních 7 výstřelů byly killy. Takže tohle je docela takový zajímavý. Hezká hra, Venca tady měl damage, naprosto jsme zdemolovali tuhle tu bitvu, takže rozhodně rozhodně pochovala i poděkování i Vencovi. Tady efektivka a to byla první bitva. Druhá bitva, která bude taky velmi zajímavá, je s čínským bulldogem M41D, neboli s Maidem, jak tomu říkám. Maid neboli uklízečka publiku. A tato bitva je ze streamu pár dní zpátky, kde jsme gamesili s Xerotátou, který tenhle ten tank hrdině vlastní taky. A ten tank jsem ostovkoval teďka na streamu pár dní zpátky, musím se vám pochlubit, jsem čtvrtý nejlepší v EU, pokud jste byli na streamu, viděli jste gameplay tady s tím tankem, s tátou jsme hráli úplně, fakt byla strašná sranda. Tenhle ten stroj, jestli bude příště někdy v shopu, tak ho určitě doporučuji koupit, mám s ním, myslím, rovnou 3 videa tady na kanále a je to opravdu skvělý light, je to dle mýho názoru, Xerotátovo názoru, nejlepší tier 7 light a jakože je to pravda, ten tak má úplně všechno. Vy jste extrémně pohyblivý, máte extrémně dobrý dílo, máte 2900 DPM, máte zvýšenou alfu na 170, ne 160, což je příjemný, kratinký reload, máte velmi silný hečka s 250 alfou, což je úplně šílený, takže vy když najedete na špice, tak špice, když máte zapí adro, tak prostě umře do 10 vteřin. Jenom na vás, což je úplně šílený. A tady v této bitvičce se povedla právě druhá Rasejnaj. To sučko nás tady zdravilo, tímto zdravím Pompa. Zdravíčko, pane. A uvidíte, jak proběhne tato Rasejnaj. Tenhle ten stroj je obecně velmi, velmi dobrý na high-killový bitvy. Já jsem s ním měl opravdu... Může se pak podívat do statu, ale opravdu spoustu válečníků a Redly Woltersovek a snad i půlovek, protože tím, jak jste hodně rychlopalní a máte docela vysokou alfu a dostáváte se jakoby do středu dění té bitvy, tak se vám dobře ty killy vyžírají. A prostě ty sedmičky, to se dá tak strašně snadno farmit v té četě, vy najdete na nějaký tank v podstatě během pár vteřin, ho sestřílíte na low HPčka, pak si ho jenom dorazíte, když hrajete v četě, můžete se domluvit, že vám čitař ty killy nechává a je to prostě úplně super. Tadyhle teda, ta Rasejnaj nebyla domluvená, tady to bylo jakoby už víc poctivý, tady Xerota, ale já vám nebudu spoilovat. No zatím se mi tady podaří teda vyžírat ty killy, povedla se mi tady pěkná sneak rána mezi tím kamenem a tím mostem do té 13. No a teďka musím nějak zmlátit toho anihilátora, jak v enemy teamu 2 anihilátoři, klasický tier 7 prostě matchmaking. A vidíte, že já tady hraju velmi agresivně, ale to je tím, že já prostě hraju hrozně agresivně a s tímhletím tankem to jde velmi dobře, protože vy jak jste velmi pohybliví, vy strašně rychle zrychlujete, to znamená, můžete hrozně rychle výjíždět zpoza rohů, dávat rány, takhle to furt dělat.
máte DPMko, takže jakmile se na vás třeba nějaká hevina nekouká, můžete ho vyjet, nabít si adro, začít to sekat a musíte být stále v pohybu, s tímhle tím tankem musíte být furt v pohybu, teďka to uvidíte, jeden kill, druhý kill, už mám zase to, redli Woltersovku, nastřelili mi ho půlovku a měl jsem teda štěstí, že mě ten anihilátor nezabil, Pompo mi tady zabil kserotátu, což bylo trošku smutný, ale tak co se dá dělat, no a tadyhle, mi to sůčko mi tam ještě tak jako ochotně najelo a já si ho dorážím. Nemám sice ani opět 2000 damage, Pompo tady XDčkuje, ale je to moje druhá vyžraná Rasein AI, ale o to tady to video dělám, dvě vyžraná Rasein AI, i to se počítá, ej? Takže druhá srandovní bitva. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si o tady těch dvou bitvách myslíte. Můžete mi napsat, kdy jste vydali naposled vaší Rasein AI a s čím to bylo. Můžeme rozdělat zase nějaký talk v komentáři, pokusím se vám na to nějak odpovídat. Tady to nebylo bohužel teda ani Emendo, ale nevadí. První třída válečník Rasein AI, hlídka, zásaďák, opět Reaper, ale tentokrát je jenom čtyřkovej. Xerotata neměl úplně nejlepší hru, ale celkově ten tým, my jsme tak nějak všichni zahráli v podstatě až na to čito tady a já jsem tam byl, přesně, já jsem byl ten mate, já jsem byl ta uklízečka, která prostě uklízí ten public, protože mate, když si to, že jo, vezmete jako M-A-I-D, tak mate je uklízečka publicu. Někdo mi to psal u těch prvních videí s tímhle tankem do komentářů a si fivehead. Takže druhá Rasein AI. Tak jo, doufám, že se vám tady to vtipný videjko líbilo. Pokud jo, rozhodně dejte like, pokud jste tady na kanále nový, tak rozhodně můžu vás poprosit o odběr. Nic vás to nestojí a kdykoliv můžete změnit názor a uncupnout, ale denně tady vydávám zajímavý videa, replaye, recenze, každý den streamuju, teďka streamuju většinou třeba i dvakrát denně. Teďka se nám daří, že streamuju v součtu třeba 8-9 hodin denně, takže kontentu je dost, takže pokud se vám tady líbí, tak budu moc rád, když subnete a budete koukat. Tak jo, díky moc, mějte se pěkně, čekněte popis videa, jsou tam všechny odkazy, TouchGear, Instagram, Discord, všechno tam je a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte, ahoj.